Elektromobilita je v současné době často skloňovaná jako budoucnost dopravy. Jak je to ale doopravdy s její ekologičností, bezpečností a udržitelností? Moje jméno je Jana Fučíková a mým dnešním cílem je Technická fakulta ČZU. Na otázky kolem elektromobility mi odpoví pan doktor Martin Kotek. V druhé části našeho podcastu zamířím do společnosti Autoprůhonice. S panem Štěpánem Markvartem proberu novinky ze světa e-mobility. Než se ale dostanu do pražského Suchdola, určitě stojí za zmínku, že naše banka si v rámci své strategie uhlíkové neutrality zvolila jako jeden z pilířů právě elektromobilitu. Možná jste si při poslechu našich podcastů všimli, že mě náš e-golf doprovází při každé cestě. Jako uživatel si ho nemůžu vynachválit. Co všechno ale stojí za výrobou těchto aut? Na tuto a další otázky mi odpoví pan doktor Kotek, za kterým právě přijíždím do pražského Suchdola. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Jsem ráda, že jste si na nás našel čas. Téma elektromobilita je vám blízké, jak jsem slyšela. A já bych se vás hned na úvod chtěla zeptat. V čem vidíte výhody elektromobilu oproti autům se spalovacím motorem? Tak výhody elektromobilů spočívají zejména v tom, že mají ideální provozní vlastnosti, zejména průběh točivého momentu je k dispozici prakticky od nulových otáček, což běžný uživatel pozná zejména při rozjezdech. Není zde potřeba žádná spojka a v podstatě reverzace nebo zpětný chod se provádí opět pouze přepolováním toho elektrického motoru. Dále mezi hlavní výhody můžeme zařadit minimální hluk, což zároveň může být i trošku nevýhoda, protože to vozidlo v běžném provozu není slyšet a mnoho elektrovozidel musí do určité rychlosti vyvíjet uměle zvuk, aby nedošlo třeba ke střetu s chodcem. A samozřejmě velmi známá výhoda, velmi proklamovaná je, že elektrovozidla neprodukují žádné výfukové emise v místě jejich provozu. Tak oproti tomu výhody aut se spalovacími motory, tak zde určitě ta hlavní je, že je to dlouhodobě známá technologie, která se však již dostává na hranici svých technických možností. Mezi nesporné výhody oproti elektromobilům je zejména dlouhý dojezd, krátká doba tankování a samozřejmě hustá síť tankovacích stanic. Jednou z dalších výhod může být také, že odpadní teplo, které vyvíjejí spalovací motory, se lze použít pro vytápění vozů, což bývá jeden z problémů také u elektrovozidel. A v čem je podle vás elektromobilita lepší oproti tradičním motorům? Tak, teoreticky může mít nižší provozní náklady, zejména tedy náklady na údržbu, protože ten elektromobil je v podstatě velmi jednoduchý, není tam tolik součástí, například neprovádí se olejový servis, jak už jsem říkal, není tam ta spojka, takže opotřebení toho elektromotoru je výrazně nižší než u toho spalovacího motoru. A jak je to s poruchovostí, když o tom mluvíme? Je pravda, že elektromobily jsou méně poruchové? Tak to ukáže až čas. Teoreticky ano, je tam méně součástí, které se mohou porouchat. Asi hlavní obava, kterou veřejnost má, tak je, co se týče akumulátorů, jejich životnosti, protože tam opět závisí na tom, jakým způsobem ten elektromobil je dobíjen, jak často, jak vysokými proudy, a to se odvíjí právě ten technický stav těch akumulátorů. A co bývá takovou nejčastější závadou u elektromobilu? Já se přiznám, že zase mé zkušenosti nejdou tak hluboko. My jsme se zatím s žádnou fatální závodou nikdy nesetkali. Takže je to v podstatě bezporuchové vozidlo. No to bych netvrdil. Co ukázali testy? Asi by to byl správný dotaz na síť tedy autorizovaných servisů, pro které je to i v současné době stále ještě novinka a v podstatě s tou technologií se seznamují. Problém je tam, že musí mít speciálně školené techniky, a těch elektrovozidel zase nejezdí ještě tolik, abychom mohli spolehlivě říct, tedy, že ta vozidla jsou méně poruchová než běžné vozidlo. Jak je to s elektroauty například v případě požáru? Co když touto zahoří? Tak určitě médiemi proběhlo už několik případů, ať už samovolné splanutí nebo při dopravní nehodě. Zase je to o spolupráci toho výrobce se složkami integrovaného záchranného sboru, kdy si musí stanovit postupy, jak vlastně se k těmto vozidlům chovat. Určitě dobře znáte případy, kdy prostě přijel jeřáb, vozidlo prostě vzal
a uložil do nějakého kontejneru buď s pískem nebo s vodou a prostě to vozidlo si tam nechal do druhého dne uležet. Nicméně problém pak je, když takové vozidlo stojí v nějakých nepřístupných místnostech nebo v pozemních garážích, kdy to vozidlo se musí skutečně nejprve dostat na volný prostor a tam teda provést nějaký ten zásah. Nicméně tyhle případy asi nejsou časté. Nejsou zaplať pánbůh časté, ale zase souvisí to s tím, že není ještě tak vysoký počet těch elektromobilů. A dá se tedy říct, že elektromobily jsou bezpečnější? Já bych řekl, že je to tak na srovnatelné úrovni. Tady je potřeba si uvědomit, že ta baterie má napětí zhruba kolem 400 V a dokáže poskytnout proud v řádech stovek amper, to znamená 150-250 amper, což už je obrovské množství energie, které samozřejmě jako dokáže způsobit poměrně fatální škody a je to velmi nebezpečné. Ale je to v zásadě podobné, jako když se vám prorazí nádrž, jo, a dojde k zahoření té nádrže. Takže řekl bych, že z tohle pohledu je to poměrně srovnatelné a je to hlavně o tom přístupu, aby na to ten integrovaný záchranný sbor byl připraven a měl prostě adekvátní prostředky, jak proti tomu zasáhnout. Kde mají podle vás elektromobily význam? Tak já bych spatřoval největší význam elektromobilů například v dovážkových službách. Rozvoz jídel, rozvoz zásilek, prostě malá mrštná vozidla, která nepotřebují tak vysokou kapacitu baterií, prostě stačí, aby ten den dokázal jezdit a prostě přes noc nabít. Tam to vidím jako úplně ideální řešení. No, zejména je tady rozvoz v centrech měst, prostě aby ta vozidla nečmoudila lidem pod nos a využilo se prostě potenciálu té elektrické energie. Mně napadá, co třeba národní parky, nepoužívají tato vozidla také? Informaci nemám, ale v zásadě nevidím problém, proč by to nemohli nasadit. Zase z hlediska hluku, z hlediska emisí si myslím, že je to úplně vhodné řešení. Jde o to, aby tam byl nějaký rozumný terén, aby prostě ta vozidla zvládla tu zátěž, která na ně bude kladena, protože samozřejmě nejsou jen vozidla pro osobní přepravu, ale samozřejmě jsou i malé nákladáčky. A za nás tady za Českou zemědělskou univerzitu mohu říct, že my tady třeba máme bezpečnostní službu, která jezdí jenom elektrovozíky. Já jsem si všimla, myslím, i golfových vozíků pro údržbu, ne? Ano, nebo co v podstatě to je, jsou takové... to golfové vozíky, ono v podstatě je to identická konstrukce, akorát prostě je tam nějaký nákladový prostor pro převoz nějakých materiálů. Když jsme u té konstrukce, má elektromobil nějakou třeba konstrukční slabinu, kterou vidíte? No, konstrukční slabinu řekl bych, že ne, prostě vždycky je to jenom o tom zdroji té energie, o tom, co tam vytváří ten pohyb a je v zásadě jedno, jestli je to spalovací motor nebo elektromotor, konstrukčně je to, myslím, naprosto srovnatelné. Když se vrátím k těm spalovacím motorům, o kterých jsme mluvili, myslíte si, že je vůbec možné se během několika málo let zbavit výroby aut se spalovacími motory, tak jak to vlastně teď s tím přišla Evropská unie? Dle mého názoru si myslím, že nikoli. Protože elektromobilita v současném stavu nemůže plně nahradit spalovací motory. Už z těch důvodů, které jsem uvedl, jaké slabiny má ta elektromobilita. Myslím si, že krátkozraký je i odklon od znětových nebo naftových motorů, které mají v mnoha ohledech lepší provozní vlastnosti oproti zážehovým a nacházejí, respektive měly by nacházet uplatnění zejména v těžkých nákladních vozech, lokomotivách, lodích, či jako pracovní stroje nebo například elektrocentrály. Prostě bez toho spalovacího motoru si myslím, že se ještě řadu let prostě neobejdem. Jo. Další problém je, že kdybychom plošně všichni přešli na elektromobilitu, tak v podstatě ani naše elektrárny by nestíhaly pokrýt tu spotřebu. Distribuční síť je příliš slabá na to. Jo, zjistili jsme během našich experimentů, že v mnoha místech České republiky zkrátka nelze umístit třeba nějakou tu rychlodobíjecí stanici, protože má zkrátka tak vysoké nároky na tu přenosovou síť, že ta síť by se prostě zbořila. A existují obnovitelné formy paliva, které by právě v těch spalovacích motorech mohly nahradit ten aktuálně používaný benzín a naftu? Určitě ano. A v podstatě i v dobách ropných krizí vznikaly řady alternativních paliv, jak pro zážehové, tak pro znětové motory. Obecně jsou tato paliva známa pod pojmem biopaliva, která se rozdělují zpravidla do třech kategorií, respektive generací.
Biopaliva první generace používají jako zdroj rostliny, které jsou pěstované výhradně pro potřebu těchto paliv. V podmínkách České republiky je to zejména bionafta pod označením MEŘO, což je metylester řepkového oleje. V případě zážových motorů, tedy benzínových, se používají paliva na bázi lihu nebo etanolu, kdy tou vstupní surovinou je například cukrová třtina, řepa, kukuřice, obilí a další produkty. Pak máme biopaliva druhé generace, kde už je snaha využívat odpadů z jiných výrob, z jiných produkcí, například jsou to lignocelulózové nebo dřevní biomasa, nebo nějaké jiné zemědělské zbytky či odpady. No a biopaliva třetí generace, zde se používají řasy, nicméně stále je to ve fázi vývoje a zatím to nějakého masivnějšího uplatnění nedosáhlo. Nicméně biopaliv je celá řada, ještě bych zmínil pro vznětové motory, například hydrogenovaný rostlinný olej, označení HVO, kdy tou vstupní surovinou může být v podstatě jakýkoliv tuk, ať už živočišný nebo rostlinný. Toto palivo jsme už mnohokrát testovali a v podstatě je velmi srovnatelné s klasickou motorovou naftou a je to krásné čisté palivo. Dá se říct, do kolika let nahradí biopaliva ta paliva získávaná z ropy? Tak já si myslím, že nahradit to určitě nelze, nicméně snaha jak evropských politiků, tak asi celosvětově je, aby se zvyšoval podíl té biosložky v klasických palivech, které se prodávají v podstatě už v současné době. U stojanů na benzínové stanici vždycky je uvedeno, kolik to palivo konkrétně obsahuje té biosložky, ať už jde o naftu či automobilový benzín. Takže naše standardní auta, která používáme se spalovacími motory, jsou připravena na to, aby tankovali biopaliva. Ano, v podstatě každé moderní vozidlo je připraveno na nízkoprocentní přídavek toho biopaliva, řekněme, do nějakých 10-20% úplně v pořádku. V případě benzínových vozidel, už na českém trhu existuje celá řada vozidel, takzvaný flex fuel, které mohou spalovat to palivo až s obsahem 85% té biosložky. Na čerpacích stanicích se pak můžete setkat právě s palivem E85, které přesně funguje v těchto vozidlech. A když se přesunu zase k elektromobilům, tak jaké alternativní druhy motorů byste viděl, které by mohly třeba doplnit elektromobily nebo možná i nahradit do budoucna elektromobily, pokud se ukáže, že nezafungovaly? Tak tam u té elektromobility je právě zajímavé to použít toho elektromotoru, nicméně musíme proto zajistit nějaký zdroj té elektrické energie. Takže v dnešní době se stále vyvíjí účinnější a účinnější akumulátory, nicméně ty akumulátory se samozřejmě musí dobíjet z veřejné elektrické sítě. Takže druhou alternativou mohou být použití tzv. Palivových článků, to znamená použití vodíku, který je v tom palivovém článku přeměněn na elektrickou energii. Nicméně výroba vodíků také je energeticky velmi nákladná. To palivo, vůbec jeho distribuce také má své specifické podmínky, které vyžadují bohužel vysokou spotřebu energie. Nicméně pokud by se šlo touto cestou a našel by se nějaký jednoduchý zdroj toho vodíku, tak zde bych viděl poměrně slušnou budoucnost, čistou, bez emisí. Jak je to s uhlíkovou stopou u elektromobilů? Tak u elektromobilů je třeba brát v úvahu produkci emisí jak při výrobě vlastního vozidla, což samozřejmě většina konstrukčních dílů je podobná standardnímu vozidlu. Není tam spalovací motor, který je energeticky výrazně jako náročný. Na druhou stranu zase se musíme zabývat výrobou té baterie, která je velmi energeticky náročná. Dále se musíme zabývat problematikou výroby elektrické energie, protože elektromobil je tak ekologický, jak ekologicky dokážeme vyrobit právě tu elektrickou energii. V případě České republiky
výjimky při uvažování takzvaného energetického mixu, což je právě poměr zastoupení jednotlivých zdrojů té elektrické energie. Vychází někdy provoz toho elektromobilu i hůře než vozidlo se spalovacím motorem. Prostě závisí na tom, jaký zdroj té elektrické energie se použije. No a samozřejmě nemůžeme zapomenout ani na poslední životní část toho vozidla, a to je recyklace. To znamená, ta baterie se musí rozebrat a v ideálním případě z toho vytěžit ty drahé kovy a to, co vlastně ten elektromobil dělá jedinečným, a to je právě nárok vlastně na ty vzácné kovy, kterých zase není mnoho, je to vyčerpatelný zdroj a je třeba tedy brát v úvahu to, že je potřeba co nejvíc zpětně využít z té baterie. Dá se říct, že všechny ty vzácné kovy, které jsou už jednou použity, se dají použít znovu? Do určité míry ano, zase záleží na tom, jaká se použije technologie, protože samozřejmě čím lepší technologie, která dokáže vytěžit více toho prvku, tak je zase ale energeticky náročnější, takže vždycky je třeba najít nějaké to optimum. Stáváme se trochu do začarovaného kruhu. Bohužel zákon o zachování energie je neúprostný a energie prostě se nikde nevezme, nezmizí, ani nikde jen tak nevznikne. Abychom zakončili to naše povídání trochu z jiného takového futuristického soudku, já bych se chtěla zeptat na závěr, jak by podle vás vypadal ideální dopravní prostředek, který by nebyl zátěží pro životní prostředí a všechno by bylo zachováno tak, jak má? Tak vzpomněl bych si na písničku Dalibora Jandy, Auto na vodu, úplně ideální řešení. Výborně, budeme se těšit, až ho někdo vyrobí. Děkuji moc za rozhovor. Jo, děkuji, hezký den. Vám také. Na futuristické řešení si ještě pár let počkáme. Na to, jak bude vypadat nabídka automobilek v horizontu několika příštích sezon, se pojedeme zeptat teď. Štěpán Markvart z Autoprůhonice nám pomůže zorientovat se v nových technologiích, které právě vstupují na trh elektromobility. Dobrý den, Štěpáne. Dobrý den. Děkuji moc, že jste si udělal na nás čas, že jste přijal pozvání do našeho podcastu. A já se vás chci hned na úvod zeptat, jaké jsou trendy v nabídkách elektromobilů? Tak elektromobily se nabízí čím dál tím více. Více a víc značek je nabízí, taktéž obě naše značky, které zastupujeme. Takže elektromobilita je čím dál tím víc skloňovaná, jakožto pohon a řešení budoucnosti, takže takové jsou trendy. A jak se změnily elektromobily za posledních 5 let? Přece jen, jak říkáte, elektromobily tady kupředu. Vidíte, kde vidíte největší změny? No tak určitě se zdokonalují technologie. Ty první elektromobily, a musíme jít možná víc zpátky, tak samozřejmě neměly takový dojezd, nebyly tak výkonné. Byly to v podstatě první experimentální kousky. Dneska už je třeba běžně prodávaný elektromobil jako konvenční auto s tím rozdílem, že se do něj netankuje fosilní palivo, zná benzín nebo nafta, ale dobíjí se na zásuvce, to je ten extrémní rozdíl mezi současným běžným automobilem na spalovací motor a elektromobilem. A když byste se podíval na konkrétně na ty elektromobily před 5 lety a v současnosti, jak se třeba změnil dojezd? Kolik dojeli automobily před 5 lety a teď? Záleželo to samozřejmě na značce, ale určitě asi ten etalon elektromobilům stanovovala Tesla, která jako první nabídla vlastně auto, které mělo i rozumný dojezd. To znamená, byl někde kolem 400, možná na 400 kilometrů na jedno nabití, což se ostatním značkám nedařilo, některým se to možná nedaří ani dodnes, ale už je rozhodně daleko víc značek, které jsou schopné vyprodukovat auto s podobným nebo někde naopak i s lehce vyšším dojezdem. A kde vidíte, pokud tedy dá se říct, kde vidíte to maximum, kam až se dostanou elektromobily?
No tak to záleží samozřejmě asi na technologii a já nejsem a nepovažuji se za specialistu technologický, abych tady hovořil o tom, jak se vyvíjejí baterie, jak jsou konstruovaný, jaký je jejich princip a proč by měly být výkonnější, ale každopádně asi většina automobilek, pokud se ubírá strategii jako cestou elektromobilů, jako řešení pohonu a své budoucnosti, tak rozhodně baterie musí vyvíjet tak, aby jako pojali, měli větší kapacitu, logicky to znamenalo vyšší dojezd. A takže rozhodně to je jedna z velkých výzev a tudy se to bude ubírat. Takže si myslím, že pokud přijdou automobilky s tím, že mají auta, které dojedou 700-800 kilometrů, asi tam je ten cíl, protože na to jsou dneska u běžných aut lidi zvyklí. A v tomhletom kontextu vidíte změny v nákupním chování vašich zákazníků? No já se přiznám, že pořád spíš považuju zákazníky, kteří si přijdou koupit auto, elektromobil, spíš za fandy, za někoho, kdo možná jinak smýšlí o prostředí, v kterém se pohybuje. Jsou to určitě z hlediska našich značek movitější zákazníci, protože pořád i cena elektromobilů je poměrně vysoká. Takže takhle vidím zákazníky. Jsou to spíš jako nadšenci, kteří i pro koncept elektromobility hoří. A když se na to podíváte pohledem nějaké struktury, je to spíš soukromá klientela nebo firmy? Já si myslím, že to může být takový pelmel. Každopádně u nás to jsou rozhodně movití zákazníci a jestli si auto pořídí pro sebe osobně nebo si to pořídí v rámci svých podnikatelských aktivit, už je asi irelevantní. A setkáváte se s tím, že by elektromobil byl jako první vůz třeba v rodině, nebo je to spíš doplňkové vozidlo? Co znám lidi kolem sebe nebo zákazníky, tak vždycky mají ještě já tomu budu říkat klasický konvenční vozidlo, ale jsou lidi, kteří prostě tomu propadli a používají třeba sami pro svůj týdenní provoz výhradně elektromobil. Když se podívám na technickou stránku elektromobilů, má třeba oprava elektromobilů nějaká svoje specifika oproti klasickým motorům? No tak určitě má. Samozřejmě je tam extrémní úbytek provozních kapalin, protože elektromotor jezdí na baterii, takže jednak tam nelejeme benzín ani naftu, nelejeme tam chladící kapalinu, jinak se opotřebovávají třeba brzdové destičky, protože každý elektromobil je postaven právě i na rekuperaci, to znamená dobíjení při brždění, to znamená je tam i třeba výrazně menší opotřebení brzdových destiček, je tam specificky vyvíjená pneumatika, která bývá obvykle tvrdší a užší, to znamená tím, aby měla menší odpor na silnici, to znamená, aby to auto víc dojelo. Tyhle ty všechny věci se při vývoji zkoumají a samozřejmě to všechno má za cíl udělat to auto efektivnější při spotřebě té energie, kterou vynakládá na svůj pohyb. To znamená, tohle to je problém, který třeba řeší trošku odbočím i olejáři, že jo, prodejci olejů, který se lejou normálně do spalovacích motorů, protože pokud bychom si představili, že zítra nebude žádné spalovací auto, tak jejich biznis v podstatě končí. Takže když jsem s jedním zástupcem měl možnost neformálně hovořit při obědě, tak říkal, že se poměrně intenzivně zabývají třeba právě vývojem kapalin, které by byly určené k chlazení baterií, které se při určitém výkonu ohřívají. Čím je baterie víc hřátá, tím zase klesá výkon toho elektromobilu. A tak, takže to jsou možná trendy i pro návazný odvětví, které dneska jsou navázané na automobilový průmysl. Jste mě přivedl na otázku budoucnosti. Jak to vidíte tedy v budoucnosti s veterány, s elektromobily, se stávajícími vozy na fosilní paliva, krom tady těch odvětví, které jste zmínil? Tak jaká bude situace? Co může, si myslíte? Může se nám stát třeba, že benzín nebo nafta bude vzácnost a že v podstatě, a to věřím teda, že
vize hodně daleké budoucnosti, ale bude poměrně velká vzácnost sjet si s autem se spalovacím motorem, jestli to vůbec bude možný, že jo? Protože třeba budou platit takové zákony, že nám v podstatě neumožní s něčím, jako je spalovací motor, vyjet ven, ale to je spíš otázka na politiky, kteří tuhletu debatu a možná i celý vývoj poměrně značně ovlivňují. A samozřejmě záleží to pak taky i na trendech vůbec vývoje. My se bavíme o elektromobilitě, nebo možná jako bateriových, nebo každý si představuje, že je to bateriový pohon, že prostě dobijeme zásuvku. Určitě je zajímavá perspektiva asi i vodík a palivové články. To je věc, která určitě se v budoucnu ukáže, který z těchto principů bude víc jako vyhrávat v autech. A naopak vidíte nějakou slepou vývojovou větev? Technologii, která se ukázala, že nebude úplně ta pravá? No zatím to tak nevypadá, protože když si to vezmem, tak elektromobilita přichází, jí předcházely v podstatě hybridní motory, které dneska v podstatě už jsou ve všech nově vyráběných motorech, takže tam to asi směřuje. Máme potom plug-in hybridy, které vám umožňují ten kombinovaný provoz, znamená čistě elektrický, ale pořád tam ten spalovací motor hraje významnější roli. Takže si myslím, že ta cesta zatím vypadá tak, jak se tady o tom bavíme, že elektrická auta minimálně jako v Evropě budou hrát velmi významnou roli. Ono to asi je i dané tím, co říká Evropská komise, jejím nařízením. Myslíte si, že to dopadne tak, jak chtějí? To je strašně složité téma, protože pokud mám správné informace, tak příslušné normy už dávno leží Evropské komisi na stole, jenom je ještě neuvedli v život, protože by to pravděpodobně znamenalo to, že by málo kdo byl schopen vyhovět. Takže určitě se bude jednat o politické rozhodnutí a pak samozřejmě schopnost výrobců automobilek nabídnout řešení. Může se taky stát, že prostě lidi třeba začnou zase víc používat vlaky. Otázka na závěr. Podle vás, vaše vize, jak bude vypadat auto za 10 let? No já bych si moc přál, kdybychom ještě pořád u spalovacích motorů zůstali a byli. Byť v nějakém kompromisu, kdybychom zefektivnili technologii, snížili reálně emise, ale pořád doufám, že jako auto nám bude za 10 let ještě přinášet i řidičské potěšení a aby jsme měli technologii, která nám trošku víc slouží, protože dneska mi připadá, že když si vezmete auto a pojedete elektrický auto a pojedete s ním na dlouhou cestu, tak aspoň tak, jak jsem si to vyzkoušel já, tak musíte hodně plánovat, předvídat a spíš ta technologie dneska vyžaduje vaši velkou trpělivost. A neberu to tak, že mě jako řidiči slouží tak dobře, jako dneska spalovací auto, spalovací motor. Tak. Štěpáne, já vám moc děkuji za vaše odpovědi a přeju, myslím, nám všem, aby vaše vize vyšla. Já moc děkuji. Naschledanou. Naschledanou. A to bylo pro dnešek vše. Nechte si také ujít další podcasty z dílny Moneta Money Bank. Moneta nový biznis, který se věnuje novým směrům v podnikání a minisérii o Václavu Havlovi. Tak zase příště.